Krásný den, vážení přátelé. Mám tady krásnou cihličku z ryzího stříbra. Tato cihlička váží 5 kg, 5000 gramů. Je vyrobená společností Valcambi. Tato společnost je švýcarská a vyrábí zlato i stříbro v nejvyšší kvalitě. Tato cihlička je označena 999% z 1000, má vlastní unikátní číslo a je vyrobena 4. měsíc 2023. Sice je to takový hrubý odlitek, protože cihlička je lítá, ale váží přesně 5000 gramů. Na to, že stříbro je podhodnocené a cenově se pohybuje něco málo přes 20 Kč za gram, je to dobrý investiční modul, kdy čekáme, že stříbro vystřelí raketově nahoru. Tuto cihličku najdete na našich stránkách www.gold-invest.cz a nebo přímo si ji můžete zakoupit na Gold Invest Rohatec.